Strana 24, dolní žlutý rámeček a ten je o dělení rovnoběžníků na čtverce, kosočtverce, obdelník a kosodelník. Takže se podíváme na video, abychom jasně věděli, jak to poznáme. Tak, mezi rovnoběžníky patří čtverec, kosočtverec, obdelník, kosodelník. A teď si je asi představíme postupně. Čtverec. Má všechny strany stejně dlouhé. Všechny vnitřní úhly jsou pravé. To je důležité. Všechny strany jsou stejně dlouhé a úhly pravé. Takže všechny strany. A hezky, to je důkaz. Vidím, že všechny strany byly stejně dlouhé. No a teďka vidím, že všechny čtyři úhly jsou pravé. Takže to je čtverec. Stejně dlouhé strany a všechny úhly pravé. Dál. Kosočtverec. Má všechny strany stejně dlouhé. Žádný vnitřní úhel není pravý. Takže v tom se liší čtverec od kosočtverce. Tam nejsou pravé úhly, ale jsou tam stejně dlouhé strany. Tak nějaký kosočtverec by to chtělo. Aha, to vypadá takhle. Strany se podskládají. Ano, a všechny jsou stejně dlouhé. No, ale tohle není pravý úhel, tohle není pravý úhel, tohle taky není pravý úhel, tohle taky není pravý úhel. Takže tohle odpovídá kosočtverci. Jdeme dál obdélník. Protější strany jsou stejně dlouhé, sousední strany jsou různě dlouhé, všechny vnitřní úhly jsou pravé. Tak, obdélník. Ten bychom měli poznat, takže tady máme nějaký obdélník. Protější strany jsou stejně dlouhé, Naskládaly se krásně vedle sebe a vidíme to. A jeden pravý úhel, druhý pravý úhel, třetí, čtvrtý pravý úhel. Takže protější strany stejně dlouhé sousední. Strany různě dlouhé a všechny čtyři úhly pravé. To je obdelník a kosodelník, zase je tam to koso. Protější strany jsou stejně dlouhé, sousední strany jsou různě dlouhé, žádný vnitřní úhel není pravý. Tak, bude to Obdoba obdelníku, ale na koso. Jo. Takže protější strany jsou stejně dlouhé a ty sousední různě dlouhé. A teďka není pravý úhel, taky není pravý úhel, taky není pravý úhel, ani tenhle čtvrtý úhel není pravý. Takže jak jsme to rozdělili, ty rovnoběžníky, na čtverec, kosočtverec, obdelník a kosodelník. Čtverec má všechny strany stejně dlouhé a jsou zde všechny čtyři úhly pravé. Kosočtverec jako čtverec stejně dlouhé strany všechny, ale úhly pravé nejsou. Obdelník protilehlé strany stejně dlouhé, ale sousední strany různě dlouhé a všechny čtyři úhly pravé, kosodelník zase, protější stejně dlouhé, ale sousední různé, ale nepotkáme se zde se žádným pravým úhlem. Takže jsme se naučili dělit rovnoběžníky na čtverec, kosočtverec, obdelník a kosodelník.